dělení číslem 10, strana 15, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jste vypočítali rychle a správně. Vybarvěte žlutě. Tak, toto cvičení děláme se zavřenýma očima, takže já vám budu dávat příklady, vyříkejte výsledky, pokud možno rychleji, než já je budu napovídat. 90 děleno 10, 9. 60 děleno 10,

5. 100 děleno deseti? 10. Deset. 40 děleno deseti? 4. Otevřete oči. Já si myslím, že jsem teďka hodně spěchal, takže kdo to stíhal, tak byl dobrý. Ale ono, dělení deseti není nic těžkého, takže já si myslím, že jste třeba všechny příklady vypočítali správně a všechno to bude žluté, protože jste počítali rychle a správně.